Januára půl. Tak 4-10, na to jsem čekal celou dobu. To vypadá hezky, 4-10 a ještě jakoby mimo barvu, tak všichni nasaděj a už vidím, že přijdou 2-4 na board. Jo, to je tutovka. 4 na board a já mám tu třetí. Barva tam možná bude, děláme menší. Navýšení. Zatím barva nehrozí, dáme druhý větší navýšení. Teď ten Němec už asi je hodně nervózní, no a je tam barva. A to je to, čeho jsem se já bál. No nic, budeme doufat, že ji nemá. Nemá.